jsou ty včely tady. Ano. Když jde člověk i z toho náměstí, může jít prostě vede cestička skoro jako po úbočí, jo, ale ne ve budou v autě. Tam šli, no, asi jednou. Hele, tam je svah, jo, ale úžasnej na fajnkování. Tak? Naprosto fantastický, byly tam asi 3 děti, jo. A docela teda i 3 děti. Jo. To je to vaši kluci. No, Vojta, ho veme zítra odpoledne, určitě. No, tak ať hele, normálně přejdou přes Pečín. A když udrží směr... Já mu stačí jako... malý kopeček. Právě, no, ono zase s ním nechci. Jsem na autě. A tak oni tam ty cestičky jsou prostě. Ano. No jo, jenomže ještě, ona je protažená cestička a pak jsou hromady a on samozřejmě jde těma hromadama. Hele, on dělal to trmele.